Město Blansko před časem prodalo vinárnu a restauraci Sýpku soukromému investorovi. Na Sýpce už se pracuje. Co se Sýpkou plánujete udělat? Tak budovu Sýpky jsem získal na konci loňského roku. V této době finišují projekční práce, de facto jsou hotovy. Ukončil jsem výběr dodavatele stavby a de facto od 1. června začne samotná stavba, přestavba, rekonstrukce, kompletní přestavba Sýpky. Stavba Sýpky mě překvapila, byla naprosto v havarijním stavu. Spodní voda udělala své a opravdu si vyžaduje totální rekonstrukci. Se Sýpkou mám záměry zachovat i pro veřejnost města Blanska, opravdu z ní udělat krásný areál, který by v souvislosti s bowlingem byl okrasou a něčím, na co by Blansko mohlo být hrdé. V samotné Sýpce plánuji v přízemí všechno vybourat, udělat tam krásnou pivnici nového času, moderní, prostě všecko, jak má být. Ve sklepeních Sýpky, v její klenuté části, v klenbové části, bude pivnice, která opravdu bych chtěl, aby to byla moderní pivnice nové doby, kde bych chtěl čepovat 2-3 malá piva, ale zajímavá ze světa a doplnit pivem ve skle 10-15 světových piv. To je spodní část. V prvním patře bude sál, kde bych chtěl zachovat co nejvíc historie, co nejvíc historických prvků, aby tam případné oslavy, svatby, promoce, zasedání, aby to bylo opravdu na úrovni. A druhé patro a podkroví bude 9 nadstandardních krásných pokojů. Celý objekt bude nekuřácký, což mě velmi uspokojuje. A plánuji spoustu zajímavých věcí, interiérových věcí, které nechci ale prozrazovat, aby to překvapení a něco příjemného pro občany Blanska bylo překvapením co nejdéle. Celá stavba bude doplněná přístavbou, kde bude zázemí Sýpky, to znamená nová moderní kuchyně, zázemí pro personál. Takže po jedné straně Sýpky přibude jedna nová část, jedno křídlo oddělené od té staré části metrovým skleněným pásem. Zmínil jste historické doplňky do interiéru, ty doplňky nějakým způsobem schraňujete, jste sběratel, nebo odkud budou? Já spolupracuji s paní ředitelkou Nečasovou z Blanského muzea, což je mimořádně zapálená a obdivuhodně fundovaná žena, takže s ní o tom komunikují a zháníme různé artefakty a i ony okna a klenby a samotná Sýpka, samotný její klenby, to je ten její největší atribut, takže se tím zabývám a chtěl bych, aby to bylo krásné, je to můj koníček a chci, aby to bylo pro mě zdrojem prostě potěšení, tak jak třeba pro mě zdrojem potěšení byl svýho času Squash Blansko. Když jste zmínil, že dnes jste podepsal smlouvu s realizátorem té stavby, kdy se tedy návštěvníci můžou těšit na to, že se do Sýpky poprvé podívají? Tak 1. června letošního roku začnou stavební práce. Jedním z milníků stavby, který by měl být do konce roku, bude ukončení naprosto nové konstrukce střechy ze vším všudy od A do Z. A vlastní stavbu plánují ukončit 1. května příštího roku. Plus minus, jak to dopadne, ale to je můj termín.